Tak, no a nyní tu máme skládání motoru z G-čka, už se vlastně kompletně udělal. Udělalo se na něm uložení klikové hřídele, jak vlastně v bloku, tak i v podkovách. A následně bude se dávat nová klika, samozřejmě nový šrouby, nový šálky, to už všechno mám připravený. Takhle se nám vypadají, nikdy nebyly použity. Tak tady tyto stopy, to je jenom z výroby, tak sám o sobě šálk vypadá. Tak potom zde mám nachystané staré šrouby, tady ještě jsou nové šrouby boční, které se takhle šroubujou. Tak trysky olejovité už jsem tam dal, zkontroloval, všechno v pořádku. Jo, ty trysky se taktéž dávaly nový, protože ty původní byly ucpany. Tak blok se udělal, vlastně navložkoval se a vyhonoval se, takže budou nový pisty samozřejmě. Tak, takže nyní mám už všechno připravené, takže nyní začnu se skládaním. Napřed vlastně zkontroluji pomocí plastic gauge finální spáru, která tam bude. Taková poslední kontrola. No a následně už se namaže a se šroubuje finálně. A na tu kontrolu budu používat právě staré šrouby a na to finální už ty nový. Tak, takže jdeme na to. Takže teďka budeme srovnávat hlavu. Sedla už máme udělané, všechno. Nyní zůstává už jenom srovnat hlavu, ještě jednou opláchnout a následně poskládat. Tak, no a nyní jsem si nastavil zde nulu. No a zkusíme si to celý projet a podívat se, jaký tam budou hodnoty. Tak, desítka. Sjedu semka. Teďka jedeme zpátky. Sedm. Šest. Tři, dva. Tak, já možná pojedu ještě kousek vedle. Tak, zde máme dvojku a jedeme zpátky. Tak a vidíme, že ta hlava je takhle nakřivo. Už jsem to, jednou jsem to projel, uviděl jsem tady tyto hodnoty, následně jsem hlavu sundal. Zkontroloval jsem ještě jednou jednu dosedací plochu vlastně na stolu, na hlavě, aby nikde nebyl žádný bordel a tak dále, aby se mě ta hlava jakoby nepřizvedávala. Není tomu tak. A po druhé vidím naprosto ty samé hodnoty. Před chvíličkou jsem dělal tady tyto hlavy. Ty byly nebyly tam až takový rozdíly. Vlastně tady tyto hlavy už při tady tomto vstupním měření bylo vidět, že jsou zkrouceny. Ale tady tato hlava vypadá to možná. Někdo už srovnával hlavu a udělal to takhle na šikmo. Možná, nevím, ale každopádně vidíme to, co vidíme. Takže nyní budeme srovnávat do nuly.
Tak, nyní tu mám druhou hlavu. Vlastně ta křivá je zde, už je srovnaná. No a zde máme druhou. A nyní provedeme absolutně ten samý test. Viděli jsme, že jsme začínali na dvojce, jednička, někde tam proskakuje u těch, tady u těchto kuliček, u cpávek, to roste až do 4. Tak zde máme 3. Jdeme dále. 2. 1. 2. 1. 0. Takže výsledek je takový, že problém nebyl v tom, že jsem tu hlavu špatně namontoval, nebo by tam byla nějaký bordel pod ní, nebo tak. Ale tam šlo pouze o to, že ta hlava vyložení byla sfrézovaná na křivo. No, takže nyní budeme pokračovat tady touto hlavou. To je vlastně z jiného motoru. Tak, pokračujeme dále. Takže dneska budeme pokračovat ve skládání 642 z Věčka. Tak, klikovku jsem uložil, ta už je na místě. Jo, tam nám to najelo kolečko. Tak. Takže klikovka nyní už je na místě, uložená. Všechno se nám krásně točí. Jak má být, krásně lehce. Klika se samozřejmě dávala druhá, protože ta původní byla špatná. Tak na nové klice jsme ještě vyleštili tady ty, jak to nazvat, čepy, nečepy, prostě tady ty uložení. Vidíme, že jsou krásně vyleštěny. Právě tak to má být. A jak ty ojniční, tak i ty hlavní. Všechno se vyleštilo. Tak,
Zde už mám nachystaný druhý ojnice. Ojnice se přeměřily, všechny jsou v tolerancích. Opět, ty původní ojnice byly v strašně špatném stavu, takže ty jsme použít nemohli, takže právě proto se dávají druhý. Tak, už mám nachystaný i pisty. Zde mám nachystaný šálky. Tak, takže nyní budu spojovat ojnice s pistama. Následně překontroluji ještě spáru v zámku kroužku. Zase podle konkrétního příslušného válce, aby nám všechno krásně sedělo. No a potom budeme pokračovat ve skládání bloku. Zároveň zde už mám nachystané některé věci, jako například ojniční šrouby, ty se budou dávat samozřejmě nový. Potom zde nám přišly ještě nějaké šrouby matky na výfuk, štefty na výfuk, olivy čerpadlo, ventilace. Už máme kompletně udělané hlavy. Tak, dále ještě vlastně nový těsnění, to ještě donesu. Tak, takže nyní začneme se skládáním pistů a ojnic. Takže nyní mám připravené šálky, mám spojené pisty s ojnicema, mám zkontrolované mezery v zámku kroužku, všechno v pořádku. Neměřil jsem to vždycky na jednom válci, ale měřil jsem to vždycky na příslušném válci, podle vlastně toho, který pist to bude. Tak, no, takže začneme se skládáním a budu vždycky dávat zároveň první čtvrtý, potom druhý pátý a třetí šestý. A zase takhle po párech to i dotahovat dole na klice. Tak, takže jdeme na to. Takže nyní pisty už mám namontovaný, zatím co jsem montoval pisty a pak vlastně byl víkend, tak nám přišly ještě další věci, jako například těsnění, šrouby, sada rozvodu, potom výměník a tak dále. Tak zároveň zde už mám nachystané hlavy, dosedací plochy už mám odmaštěny, hlavy se kompletně udělaly. Tak jo, ještě. Bude se muset objednat jedna vačka. A to z toho důvodu, že vlastně původně jak v tom motoře se neměnil olej, tak samozřejmě bylo zhoršené mazání. A tím pádem to vlastně nám poškodilo vačku. Zaslyšíme, že jsou takové vroubky. To samé. Tak, no a zde vidíme dokonce i, že to vyložení vypadá jak zadřený. Tak, takže ta vačka se bude muset jednoznačně měnit. Jo. Takže minimálně tady ta jedna se bude muset objednat, ty další, to tady mám přehozený,
Ty další jsme sehnali druhý, takže ty další nebudeme muset objednávat nový. Ale tady tu jednu, která nešla sehnat, tak se budeme muset objednat. Tak, no a zároveň, když se podíváme například tady, na tu spáru mezi uložením v tom viku a tou plochou, tak zde vidíme, že je strašně malinká mezera. Na to tady, když se podíváme, tak vyloženě vidíme tam tu mezeru. Jak z té jedné, tak i z té druhé strany. A to nám značí to, že bude špatná ta mezera, bude výrazně větší, než by měla být. Tím pádem se nám tam nebude udržovat olej v potřebném množství a bude nám unikat mimo vlastně to, ten mazací, to mazací místo. Tím pádem budeme mít snížený olejový tlak na hlavách, kdyby jsme neměnili vlastně ty vačky, a tím pádem by se ty hlavy opět zadřely. To uložení v samotných těch hlavách a v těch výkách, to jsme spravili, akorát vlastně tady ta jedna vačka se by muset objednat. Tak, takhle nám to vypadá. Zde mě ještě chybí, než dávat hlavy, tak zbývá namontovat vyvažovák. Následně budu montovat hlavy. Tak, takhle nám to nyní vypadá. Tak, no, takže pokračujeme dále ve skládání. No, takže jedeme dále.
Takže nyní motor máme kompletně posládaný. Všechno už na něm je. Samozřejmě se vyměnil i palivový filtr, i olejový filtr, samozřejmě. Tak, olej jsem do motoru ještě nedával, protože tady máme jeden olejový kanál, potom na boku je ještě druhý olejový kanál na externí chladič oleje, takže tím pádem nemůžu protočit s motorem, protože mě to banálně poteče z toho kanálu ven. Takže jak vlastně se namontuje motor, tak zkontroluju, aby hnedka se naplnil olejem. Ale každopádně motor je uvnitř namazaný, čerpadlo je nový, takže všechno musí proběhnout v naprostém pořádku. Tak, takhle nám to vypadá. Tak, takže jediné, co mě zbývá, tak už jenom namontovat věnec startera. To udělám, jakmile sundám ze stolice a může se předávat na montáž na auto. Tak, no, takže jak se namontuje, tak si natočíme první start. Pokračujeme dále. Tak, no nyní přišel čas na první start. Takže dobili jsme baterku, protože to špatně točilo, no a nyní budeme opět startovat. Tak, motor máme nastartovaný, no a nyní ho doskládáme kompletně a následně provedeme testovací jízdu. Tak, nyní auto jsme kompletně poskládali, to znamená, že je čas na testovací jízdu. Takže nyní v takovém klidném režimu se projedeme s autem, než se nám zahřeje. Následně zkusíme, jestli turbo nám stíhá tlačit, jestli nejsou nějaké úniky a tak dále. No a tím pádem provedeme testovací jízdu. Zároveň, jakmile přijedeme, tak opět napojíme počítač, zkontrolujeme, jestli nejsou nějaké uložené chyby. Z toho, co jsem viděl, ještě než jsem vyjížděl, tak byla chyba na záložní baterku, že je špatná, takže to následně sdělíme zákazníkovi, aby ji vyměnil, že je potřeba vyměnit, a uvidíme, jak se následně bude pokračovat. Tak, takže jak jsem říkal, nyní děláme testovací jízdu a následně pak ještě jednou zkontrolujeme pomocí diagnostiky, že je všechno v pořádku. Tak, takže jdeme dál. Tak, nyní testovací jízdu jsme udělali, s autem je všechno v naprostém pořádku, žádné chyby nejsou. Tak, určitě se všichni budou ptat, při kolika kilometrech se prováděla tato oprava. Tak, a na tachometru je 116 000. Samozřejmě rezerva. Tak, 116 tisíc. Tak, takže takovýto krasavec to byl. Tak, takže tento projekt se dá považovat za uzavřený,
Protože všechno, na čem jsme se domluvili, jsme udělali. Tak. Takže toto auto je hotové k tomu, aby jsme ho mohli předat zákazníkovi. Tak. Tady akorát ještě chybí kus zrcátka, ale to už tak přijelo. A to už zákazník nechtěl řešit. Tak. To už si vyřeší sám. Takže tímto je tento projekt uzavřený. Já všem děkuju za sledování a budeme nyní pokračovat dalším velice zajímavým projektem. Takže pokračujeme dále.